Tady k nám! Čtvrtý místo setkání Vodňany. A nebylo tu jího. Třetí místo. Želná dva. Druhý místo, muži Katovice. Katovská šlechta. Ale odtočte se mi, Joši. Ať dostanou ceny. Pauzování. Jo, tam ještě. Nejšik, tam se pozdě. Tak, ale to jenom odtočit. Daj teď odtočit. Pauzování do naší kroniky. Perfektní. Jo, první místo. Pavoj Stožice. Naposled jste vyhráli ve dvacce, Já jsem to řekla. Gratuluje. Příští rok jdeme do Itálie, my. Takže ještě jednou bych vám strašně rád poděkoval, že jste se zúčastnili. Doufám, že se tady uvidíme dneska. Díky. Necháte jde domů, nikam nejezděte, sedíte tady a popijeme ještě. Thank you.
Ale má to dobře. No, já škozím. Nám to ještě, jo? Ty rozhodně chybuje rád. Pardon, pardon, druhý, kdo dáš, to je dobrý týmář. Všichni jdeme. Dobrá, Don't be the night.